Dámy a pánové, vítám vás u hry na Unity, která tu má nějaký autistický výtah menu, který neuvěřitelně zvedáme start. Dobře, tady ten loading je velice, velice zajímavý. To se jak ve tom Unity udělal, nebo dobře, moc nevím jak. Jako tahle se jmenuje, tato hra se jmenuje Zlaté světlo a vypadá na to, že to je nejnovější verze Unity, to vypadá stasně, ale to asi má být nějaká stylizace na PlayStation 1 a jako tady to je moje žena nebo sosakva. Ona, dámy a pánové, co to sakra je ten skok? A jako já jsem to zase rozbil, a ne. Jo. A lidi jako co mám teď dělat? Ona dělá zvuky jak pomnu, ty vole. Lidi, poslouchejte to. Co to je za dubbing? Počkej, posunu mluví dál. Dámy a pánové, já nebudu sekladat ty kesty, to je strašné, co ta ženská říká, aby ty její zvuky. A nechápu pozitu, tak svítí ten nálamek. Ona ani nemá nálamek, ona prostě svítí. Doba, tak někam půjdeme. Ona jaksi opakuje furt toho pocka, nemám tady náhodou jako nemám jí donést toto? Ano, mám jí donést růzy. No tak jdeme do pekelné jámy. Jdeme nastívit TV Twitch, zavíte co, jdeme na seský YouTube. Jdeme do seského YouTube. Budeme padat hodně dlouho, hodně hluboko. A horší vězne Satan bude Fizzy. No spíš Denny. Dobře, ta grafika. Dobře, říkáte, lidi, nevíte, co tam je napsané, já to nejsem schopen sesít. Jo, jasně, úkolové seměty, poznámky. Pak kdo si klaviny. Myslel jsem jako nechat nebo něco takového a pozadku a ta zbaň vám nepomůže nebo not help, tak nepomůže asi a neutíkejte, bo něco v tom stylu lidí, jestli nechce tu půl hodinu sekat a něco, já jsem tu lidi, tato je dost ty vole. Tak tady prostě lidi je něco ve stylu, se běží jenom nohou, nebo prostě běží nohama, nebo něco a má jeden puls, nevím. Ale tady je nějaký otavný zvuk. Nemám klíč, pusťte mi do toho satanského výtahu. Jako lidi, tak tu nakrademe ty peníze, já dusím nějakou hlavu, oko, pust a to asi bude. No to asi bude hlava toho pána a to bude asi to jeho druhé oko, to je asi pusty, jak to tak vidím. Hele, tady je sekera miliarda papírů. Já si tu sekeru, sekera lidi, já jsem, to je nějaký, ta sekera ke mně mluví taky a já jsem ji koupil a no ty, zajímavý způsob, jak otevřít dveře. Lidi, tady to fakt jako já tu nejsem, abych tu se tu papíry. Já tu jsem, abych vám ukázal nějakou velmi podivnou hru, u které nejspíš dostanu vlastně cekat infarkt, a ne abych tu byl ve kubuli tátuli. Jako knih tu je docela dost, takže možná jsem ve kubuli tátuli, jak to tak vidím. Ale těch papírů je tu fakt jako hodně. To byl zajímavý inventář máme. Ta sekra je nic, tady sakra je lidi. Tak dámy a pane, teď otevřeme dvířka. Dámy a panové, zábava a penízková sestra. Já jdu do nějaké pastize.
za chvilku mi tu znásilní nějaký démon. I když nevím, toto jestli peklo, tak je to divné peklo. Tady jsou samé peníze. Ty pis! Co je ty vole, umři ty vole. Lidi, chápete, co to bylo? Lidi, takže to byl jaký velmi... No to byla fakt zábava, kámo. Lidi, tak to byl nějaký místní obsan. Místní oby... Zase zábava. Nůz, ty vole. Jak pohodím zbrání. Dobře. Teď zase tady sude se valí samé blachy. Co to je za místo? To je peklo? Nebo co to sakra je? Prostě tu sude valí blachy. Mám nůz lidi, hele. Tak tady ten nůz je jako brutální. Uhněte dveře, tady stůl, bůl. Tak, tady je nějaká díla. Jo, jsem už se lesu, pokud vím. Ty knihy jsou zejmě z bedroku. Říká, to můžu otevírat lidi? Ne, nemůžu. Dámy a pánové, můžu vzít dál? Tak dobře. Tak ta mapa jako mi velmi pomáhá. To jako na tom bude vždycky sníhdalý zámků. A pokud to chápu, tak asi prostě musím najít je taha. O tom se chodím nějakýma patlama, asi nějaké divné dimenze, nebo co to je. A hledám tam svou zenu. A na konci asi bude boss fight se satanem. Co to je? Říká, co to je? To je pistol, nebo lidi, co to je? Jako je to pistol. Je to pistol, jako, ale úplně tu pistol jako nechápu. Lidi, ta pistol je nějaká divná. Jasně, dobře, ta pistol chápu. Sakra, ten zamp je tady úplně epický ve této ze lidi, co děláte? To jasně, to vím. Na boju asi nemám nekonečnost. Lidi jako nevíte, kudy kam, tady je to moc. Já jsem pustil svou hru asi. Co ty pis? Tak ty vole. Tak ty vole. Tak toto bylo epické. Tak se... Ahoj. Umři, satane. Tak nejspíš jsem pavě zabil satanova syna. Aha. Sím víc toto, tak tím víc. Tady je nějaká silná osní nákaza, s tím víc to teď tím víc to je zajímavé. Zajímavé. Tak jdeme. Tak sakra. To je ta sakra. To byl omyl. Sorry mapo. Co to bylo? Nevím. Tak jdeme do vás. Prostě veze Pava Alfa otevře veze jako Sack Norris. Sack Norris ten veze neotevře. To veze otevřou počkat. Sack Norris veze neotevře, to veze otevřou Sack Norris. Lidi, to zkusím se tu sakovat za zvuk. Otevírání těch dveří je dost sicho. Tady je nějaká kická. Dobře. Tak co je tady nic není lidi. Vidíte tu něco, já tu nic nevidím. Jestli si Kriste, tady nic není, tak jdeme do Mongolska asi.
Tady jsou samé bedny a počítá se a knihy a stoje úplně náhodně poskádané, what the fuck? To jako, takhle tady. Vidíte, teď to zkusím. Lidi, jestli chcete zabugovat hru, zavolejte mi. Já jsem tomu jako velmi zkušený. Já dokážu zabugovat jako každou hru. Skoro. Jsem za stůl. Nepozře, nemám klísek. Tak dámy a pane, tak musíme jít někam sem, takže otevřu. Mám z ní se, jak to mám opravit? Kde je Repair Benz? Kde je nějaký opravu vlastní stolek? Já bych potřeboval opravit sekeru. Já mám to skupobem. Mně se rozbila sekera, lidi. Co mám dělat, když se mi rozbije sekera? Tak jako úplně nevím, co tu mám robit. Tak si vezmeme pistol. Tak tady nějaká flaska, blaska. Tak otevřít. Dámy a pánové, je to tu velmi zajímavé. Máme jeden klíz, blíz. Tak jdeme Dallas. Tak Dallas jdeme tady, co to sakra. Počkat, jdu. Dobře, nějaká zajímavé. Asi jsem to neměl jíst, co? Tak hold, lidi, co naděláme. Tady je další mapa a klíz je tu. Je za zvuky, ty vole. Lidi, tady jsou nějaké klísy, misy, nebo co to je? Já bych asi osud zmizel. Začíná to tu být dost brutální. Co to je? Sakra. Tak jsme na setím patce a Ježiši Kriste. Jak to bude vypadat takovém seba 50. patce lidí? Dámy a pánové, tady bych to už ukončil a pokud chcete další díl, dejte like a pokud chcete si to vyzkoušet, tak byste do popisku, tam to je. A dejte like, odběr, sdílejte to. Pokud to neuděláte, tak si vás stáhne ta Luka do pekel, ta stáhnula do pekel i mou zenu. A pak budete tady. Nebo vás sem někdo půjde zachraňovat, jako já jdu zachraňovat svou zenu. Tak s Bohem a já jdu zachraňovat dál svou blbou zenu, která se nechala chytit satanem a stáhou do pekel. No ty vole!